Dneska se pokusím vytvořit Roblox hru pomocí jednoho řádku. Normální skripty mají několik desítek řádků kódů, ale já se dneska pokusím vytvořit celou hru pomocí jen jednoho řádku. A aby toho nebylo málo, musím vytvořit hru za pouhé 3 minuty. OK, takže začínáme za 3, 2, 1, teď. Takže nejdřív zmenšíme tady tuto plochu. Tak. Jo, to vypadá dobře, dáme to na 0, 0, 0, super, teď dáme spam, pojď dáme nahoru a začínáme skripty, takže dáme to service, znamená to takže while true do and ještě nejdřív si musíme vytvořit náš blok, který bude zabíjet, takže tady dáme, jo, dáme to červeně, dáme to do lightning třeba a jdeme pokračovat, takže local kill part. Lightning, part, clone, kill, part, position, tak dáme náhodnou, akorát, že nahoře to bude do nějaké výšky, takže třeba click sem, to srovná vektor 3, new, teď dáme map random, takže od 0 až do třeba 20, teď dáme čárku takhle, já bych tady dal rovnou 50, tak tady dáme zase opět map random, super, tak tady dáme zase náhodnou velikost, takže killbar.size, vektor 3, new, dáme tady zase náhodný, druhá velikost, že y, tak bude 5, tak teď musíme dát je do workspace, takže kill.part, parent se rovná game workspace, dáme nějaký wait, takže 1.5 sekund a potom se odstraní, takže kill part, destroy a ještě aby zabíjel, tak sem dáme, že kill part touched dvojtečka connect function part, dáme sem end, tady pokud part the parent, dvojtečka find for child, humanoid, protože aby jsme našli hráče, jestli je vůbec hráč, jo, tady jsem zapomněl dát if, takže takhle dáme sem end, part, dvojtečka parent, humanoid, dvojtečka take, dáma g a umereme všechny životy, jo, tady má být den. Tak jo, ok, takže jsme to zvládli do 3 minut, což je velmi dobrý, tak jo, jdeme to zkusit. Ok, jsme tady, nice. Padají bloky a teď zkontrolujeme, jestli zabíjí. Nice, zabíjí. No a máme jednoduchou hru pomocí jenom jednoho řádku.